Tomu to bylo Já si myslel, že jste dostali flash v těch katách. Teď tě natáčím, jo? Zmrdí, vole, za ten. Ježiš, to nemusí být vůbec. To bude videjko. Na příčku jsou doby náhodou. Dobře, no. Chybně. Bomba na někde na B moc. Na B všichni. OMG. Samá kempa, tyjo. Dobro, kde seš? Co? Hlavně mi říkají, že mě natáčí. To je nějaký smůl. Natáčím tvoje smrti. No, to je úžasný jako. To víš ty přát, ty vole. Jdou schody až to. Bacha, ty. Píče jedna hlava. Sonáčko. Jo, jsou. Opravdu. No ty vole, to není možný. Kdo kryl ty schody, kurva drát? To na Bčku. To mě poser, ty vole, to je fakt, to je... LOL. Krasty. Já už sama na to Bčko nepůjdu. Ozvi se. Co chceš, vole, já jsem hlásil, že jdou schody, vole, já se to nevím, že se nikdy z vás nikdo neotočí, vole. Já jsem otočil, ale ve fleši to jde těžko, že jo? To je v prdeli. No, přesně tak jsem si chtěl já, vole. Když tam je 1000 smoků, tak to moc není vidět, kdo je na schody. Co natáčím pažou, tak jo, půjde No to kempa, je jedno, ale aspoň někdo tam buďte, že jo, ať neskočí ze schodů na to, na CT, že jo, ty vole. pažou tam Tak natáčí aspoň na ze kempy, schodů, jo. Je. to je pak na hovno, to nás tady zabije potom jako několik dozad, že jo. Nečeká nikdy. To čura, to ser. Vypni, ty vole. Jak jo. A to Hodil nás se tam Gčko a dalo zahytovalo tomu. no já taky. 4. No, Před. Tak jsme to oba dostali. Před. Hele, přestaň natáčet, ty vole, to přináší smůl. Asi jo, hele. No, laguje to i Bčko. Vůbec to nejde, od té doby, co si řekl, že natáčíš, tak to je úplně. schody jdou. Leše, zdržte je. A Ačko někdo musí ale bejt do prdele. Hádě! Plantujou z nás. Debil. Sorry, ale střílel po mně. A teď to
budu vám hlásit. Kolik jich tam je. Prázdný, to nepochopím. Myslím, že tak.